Za KDU-ČSL pana Marka Výborného, pěkný předsedu den. Poslaneckého klubu KDU-ČSL a pana poslance TOP 09. O úvodní slovo poprosím pana poslance TOP 09 Michala Zunu. Prosím. Dobrý den, dámy a pánové, děkuji za slovo. Dovolte mi, abych vás seznámil se stanoviskem a se záměrem vládního návrhu zákona mediálně nazývaného Lex Ukrajina 2. Na úvod bych rád připomněl, že vlastně celou uprchlickou krizi, která začala toho 24. února, Česká republika zvládla naprosto skvěle i díky solidaritě občanů za pomoci a podpory krajů a samospráv. Nicméně nyní je příhodná příležitost pro to, abychom upravili, nastavili některá pravidla a některé parametry. Tento návrh počítá také s tím, že v případě jeho přijetí nebude potřeba prodlužovat nouzový stav po 36. k tomu, abychom tuto situaci, tuto krizi zvládali i nadále. A součástí tohoto zákona taky celá řada opatření, které směrují, řekněme, ke dvou kategoriím. Jedna z těch kategorií tak jsou nové žádosti o statut o poskytnutí dočasné ochrany, kde při nových žádostech tak bude prodlouženo lhůta na vyřízení takové žádosti ze 30 na 60 dnů. A dalším z těch bodů tak je i rozšíření důvodů pro případné neposkytnutí dočasné ochrany či pro zánik dočasné ochrany. Také zavádí nutnost dokládat potvrzení o ubytování v případě, že žadatel není ubytován přes krajské asistenční centrum. A v té další části, která upravuje ty již poskytnuté dočasné ochrany, ty žádosti, tak tam bych uvedl určitě tři důležité body. Jedním z nich tak je zavedení nutnosti hlásit změnu pobytu, a to do 3 dnů od takové nastalé změny, abychom měli lepší přehled o ubytovacích kapacitách a mohli toto lépe řešit. Dalším z těch bodů tak je zkrácení doby, po kterou stát hradí zdravotní pojištění u osob, které mají dočasnou ochranu, a to na 180 dnů, s tím, že toto se týká osob v produktivním věku, tedy od 18 do 65 let věku, netýká se to dětí a seniorů. Cílem tohoto kroku tak je zvýšit motivaci i pro začlenění na trh práce v rámci integrace. Tady v té oblasti tak je nutno zmínit, že již nyní tak máme na trhu práce začleněných 64 tisíc osob s dočasnou ochranou, které naopak tu pomoc, kterou jim Česká republika poskytla, nyní vrací zpátky České republice v podobě tedy vytváření přidaných hodnot, odvádění daní sociálního zdravotního pojištění. A tím třetím tak je úprava poskytování humanitární dávky ve výši 5 000 korun, kterou nově by již nedostávaly osoby, které mají zajištěno ubytování a zároveň je jim poskytována bezplatně strava. S tím, že při výplatě těchto dávek od té druhé a k těm dalším až do té šesté, tak by zároveň osoby s dočasnou ochranou, které přijímají tuto humanitární dávku, dokazovali nebo potvrzovali, že jsou nadále na území České republiky, aby nedocházelo k nějaké případné sociální turistice. A posledním bodem v krátkosti, který ještě uvedu, tak je, že tento zákon tak umožní i nadále bez nouzového stavu nepřijímat, neposkytovat žádosti občanů Ruské federace a Běloruska na poskytování dlouhodobých víz, tak abychom dále drželi tlak na agresora, na ať už Rusko nebo Bělorusko v této oblasti. Děkuji, poprosím pana předsedu Marka Bendu. Hezké dobré odpoledne přeji také. Já bych zaprvé trochu obecněji ke sněmovně, zdálo se mi, Marek byl se mnou tam také, že dnešní grémium bylo vlastně neobyčejně klidné a že by mohla být šance s tou opozicí nějakým normálním
způsobem vycházet, abychom tady zase netrávili ty noci a dny. Současně ale všem poslancům zcela na rovinu vyhrožuji, že máme tady nebezpečí, že v červnu budeme muset mít mimořádné schůze i v těch výborových týdnech a že tady budeme muset sedět, pokud se něco dramaticky zasekne na nějakých nočních zasedáních. Snažíme se s opozicí ladit noty tak, abychom k tomu nedošli. Já bych řekl, že vládní koalice, kromě těch priorit, které tady už byly zmíněny, má nepochybně jako zásadní prioritu na tento týden novelu zákona o státní službě, která je formálně předložena 5 předsedy poslaneckých klubů, ale víme, že se jedná o dohodu, která vznikla na úrovni vlády a která má umožnit efektivnější řízení jednotlivých rezortů, která má umožnit to, aby skutečně ministr, když přichází, a zdaleka se to netýká těch ministrů, kteří už tam teď jsou, týká se to všech ministrů, kteří budou přicházet do budoucna, aby skutečně sebou mohl přivést tým svých lidí, se kterými bude ten rezort politicky řídit, s tím, že samozřejmě státní správa zůstane nadále oddělena a tam chceme jedinou zásadní věc, aby i v rámci té státní správy, jako to máme téměř ve všech orgánech zbytku veřejné moci, jednou za čas muselo docházet k obhajobě těch pozic, jednou za 5 let bylo vypisováno výběrové řízení na ty funkce představených, abychom se nedostali do úplně zabetonovaného stavu, kde si každý sedí na své pozici a ví, že už se mu nikdy nic na dosmrti nemůže stát. Děkuji a poprosím pana předsedu Marka Výborného. Děkuji za slovo, dobré odpoledne. Já mohu potvrdit slova Marka Bendy. My jsme si to nakonec před 14 dny vyzkoušeli u schvalování novely stavebního zákona, kde jsme viděli, že v okamžiku, kdy se dokážeme nějak konstruktivně bavit s opozicí, alespoň s tou částí opozice, tak jsme schopni potom alespoň nějak minimalisticky efektivně zde v poslanecké sněmovně jednat. Já z dnešního grémia mám podobný pocit a samozřejmě toto může být cesta, jak ukončit to obstrukční martýrium možná posledního půl roku. Další ukázkou toho, že jsme schopni se s opozicí domluvit na některých věcech, může být i zítřejší zařazení projednávání zákona, který má zvláštní název, a to je o zvláštních důvodech pro zastavení exekuce. Je to fakticky milostivé léto 2 návrh, který připravilo Ministerstvo spravedlnosti. My jsme konsenzuálně s panem ministrem Blažkem tady vytvořili ještě jednou model zopakování naposledy toho, co bylo realizováno na přelomu roku 2021-2022. Ten primární a hlavní důvod je ten, že se ukázalo, že to milostivé léto je vlastně prospěšné pro všechny. Je prospěšné nejenom pro toho dlužníka, který se dokáže jednorázově při zaplacení dluhu na jistině do posledního haléře vymanit z té dluhové pasti, ale že je výhodné i pro toho věřitele, který jednorázově dostane zaplacenou celou jistinu, kterou by buď nevymohl nikdy, anebo ve velmi vzdáleném horizontu. Jsou to slova ředitele Všeobecné zdravotní pojišťovny, stejně jako dopravního podniku hlavního města Prahy a mnoha dalších. Prostě i ti věřitelé přijdou k těm finančním částkám, které jim dlužníci dluží. No a současně je to samozřejmě výhodné pro stát. Proto s tím Ministerstvo spravedlnosti, vláda přichází s naší podporou, pracovali jsme na tom společně a je to i krok k tomu, abychom dokázali napravit některé věci, které v tom prvním kole se úplně nepovedly, byly tady nějaké interpretační nejasnosti. Bohužel samozřejmě ne vždy vstřícný přístup některých exekutorských úřadů, s kterým dlouhodobě bojujeme a samozřejmě dozor státu na ně často je krátký. Další věc je samozřejmě to napadlo do období, kdy začaly dramatický růst ceny energií a inflace. V tuto chvíli, pokud se to podaří schválit, já pevně věřím, že ano, a je dohoda s opozicí, že by to zítra mělo být schváleno v režimu paragrafu 90, tedy v tom zrychleném řízení dohromady, tak se vlastně vytvoří jakýsi polštář dvou prázdninových měsíců, července a srpna, kdy se na to dlužníci, kteří doposud nevyužili tuto možnost, kterou jim nabízí stát, vůči exekucím na dluzích, vůči státu a státním organizacím, aby se na to mohli připravit a využít to. Ten tisk bude projednán zítra ve 12 hodin, věřím, že také bude schválen a bude to další ukázka toho, že sněmovna dokáže efektivně jednat. Děkuji.
děkuji a prostor pro vaše dotazy. Česká televize, prosím. Ana Martincová, Česká televize, dobrý den. Já jsem se chtěla zeptat, tady zazněl návrh na to z úst opozice, že by se mělo ještě zkrátit to období, po které by český stát platil zdravotní pojištění za ukrajinské uprchlíky, a to z těch 180 dní na právě hnutím ANO navrhovaných zřejmě 90, tak jak se díváte právě na tu možnost tohoto pozměňovacího návrhu? Je to pro vás něco k diskuzi? Já si myslím, že ten návrh, nebo respektive každý návrh k diskuzi je. Je to o tom, aby se našla shoda i s předkladateli, tedy s ministerstvem vnitra, ministerstvem zdravotnictví. Tady je ale potřeba si uvědomit, že zkrácení té lhůty na 90 dnů tak by zapříčinilo, že ty osoby s dočasnou ochranou, které ji vlastně mají již nyní 3 měsíce, tak bychom tímto opatřením zapříčinili to, že bychom na vlastně na úřady práce tím, že by ta lhuta byla takhle krátká, v jeden okamžik vlastně vyslali několik desítek tisíc, ne-li vlastně 100 000 osob v jeden okamžik, a to je potřeba vzít na vědomí při tomto návrhu. Třeba pamatovat na to, že ty úřady práce už dneska jsou dramaticky zatížené. Víte, že vyhrožují stávkou pohotovostí. Myslím, že tady je potřeba velmi pečlivě dbát na to, abychom dokázali ten servis, který stát má i prostřednictvím úřadu práce občanům nabízet, tak aby zůstal zachován i pro naše české občany. Děkuji. Další dotaz, prosím. Dobrý den, Dominika Řápková, Novinky.cz. Já asi zejména na tedy TOP 09 a na pana Bendu z ODS, protože Piráti dnes zmínili, že napříč stranami se připravuje ten návrh na manželství pro všechny. Tak by mě zajímalo, jak vidíte možná ty většiny ve vašich klubech, protože asi za KDU-ČSL jenom na pana Výborného je to jasné, že budete zřejmě proti, nicméně ODS a TOP 09 je tak dlouhodobě minimálně nejednotná v této otázce, tak... Tak já možná zahájím. Já jsem, samozřejmě to visí nějakou dobu éteru, říkal jsem, nedoporučuju žádný vládním poslancům, aby podepisovali cokoliv na toto téma, protože si myslím, že to je součást kulturních válek, na které teď opravdu nemáme ani čas, ani prostor. Jo? Žijeme v úplně jiném světě, než když se to před rokem začínalo. Máme tady dramatické ceny energie, válku na Ukrajině, spoustu dalších věcí, a toto zatěžovat jako kulturníma bojůvkama z nepřátelí skupin pokládám za zbytečné. Současně říkám, pokud bude ten návrh podán, samozřejmě jako vždycky v minulosti, naši poslanci budou mít volné hlasování, je to věc víry a mravů, ale já asi s kolegou Výborným a dalšími předložím v tu chvíli ústavní novelu, protože odmítám, aby se to tady tlačilo jednostranně. My pokládal bych za rozumnější, kdybychom se tento příběh vytkli před závorku a v tuto vážnou chvíli pro tuhle zemi se jim nezabývali. Já jenom potvrdím slova Marka Bendy. Skutečně jsme v situaci, kdy, a já vůbec nespochybňuji, že pro část veřejnosti to může být důležité téma, ale ta situace, jaká dnes je v kontextu války na Ukrajině, v kontextu inflace, ceny energií, teď jsme o tom vedli bouřlivou debatu na jednání poslaneckého klubu Koalice Spolu, tak to jsou ty věci, které fakticky pálí občany České republiky. Ano, poslanecký klub KDU-ČSL v tomto má jasný, jednotný názor. Na druhou stranu samozřejmě platí, že v hodnotových bioetických tématech vždy platí takzvaná výhrada svědomí pro rozhodování každého poslance. To my plně respektujeme, stejně jako respektuji právo poslanců předložit v zásadě jakýkoliv návrh zákona. Ale pokud se tak stane, tak já mám připravený ten návrh, který jsme tady předkládali spolu s kolegy i s Markem Bendou a dalšími v tom minulém volebním období, považuji za zcela relevantní, připomenout nikoli jako protinávrh, protože my tam hovoříme o manželství, jako svazku muže a ženy, nehovoříme o jiných svazcích. Tak, aby toto bylo jasně sděleno, že manželství je pod ústavní ochranou jako manželství, jako svazek muže a ženy. A ještě poslední poznámku, to, co si naopak dovedeme představit, tak, a teď hovořím i za poslanecký klub KDU-ČSL, tak je vyřešení některých
některého nerovnoprávného postavení registrovaných párů a manželů v rámci občanského zákoníku, ať už se to týká SJM, ať už se to týká dědictví a tak dále. Kromě věcí, které se týkají adopce a dětí, tak pojďme se o těch věcech bavit, nech to je připraveno kvalitně, protože to je zásah do občanského zákoníku. Někdy v budoucnu, až na to skutečně bude čas a kapacita na úrovni vlády a během tohoto volebního období to schválíme. Nakonec máme to v programovém prohlášení vlády, tento bod. Já tady k té věci mohu uvést, že pokud ten návrh bude předložen, tak vlastně stejně jako klub ODS, tak TOP 09 by měl volné hlasování v takovém případě, ale souhlasím s tím, že to téma je velmi citlivé. Já pokud mohu pouze osobně, nikoli za celý klub, tak to, že osoby mají mít nebo mohou mít stejná práva, já jsem s tím stotožněn. Pokud je tím svárem to slovo manželství, nech těch možností, které to vlastně mohou nějakým způsobem řešit, je více, ať už to je to, že třeba manželství by mohlo být právě svazkem muže a ženy v rámci tedy sňatku v kostele, s tím, že osoby, které se mají rády, ať si v rámci úředního svazku vezmou toho, koho mají rádi, ale za předpokladu, že tedy všichni by měli rovná práva. Tak děkuji. Ještě jeden dotaz, prosím. Dobrý den, Marek Bruna, Televize Nova. Já bych navázal tady na další návrh Pirátů právě. Pan Jakub Michálek tady říkal, že na probíhající válce vydělávají podle něj především uhlabaroni a stát by měl podle něj najít peníze na pomoc rodinám, které ohrožuje právě tím ty vysoké ceny energií. Zmínil tady například Velkou Británii, kde už zavedli mimořádné a dočasné zdanění těchto zisků a jejich využití na sociální účely. Já bych se chtěl zeptat, jestli je v tomto shoda v pěti koalici a jestli něco takového je momentálně na stole. Děkuji. My zásadně nekomentujeme žádné návrhy, než projdou vládu. Pokládám tyto nápady za možná užitečné, možná chytré, ale za nás vládne vláda. Ministři, máme tam dostatek svých ministrů, všechny koaliční strany je tam mají, až se dohodnou a přijdou s tezí, za kterou se postaví vláda jako celek, tak nepochybně budou mít oporu koalice v tom. Vedeme s nimi interní diskuze, ale rozhodně nepouštíme předem své nápady ven. Já jenom podepisuju, co říká kolega Marek Benda. Prostě není možné, abychom si tyto věci skazovali, nebo není šťastné, abychom si tyto věci skazovali nějak veřejně. A nikdo z nás není ministrem této vlády, tak je těžko odpovědět jakkoliv konkrétně. Neodpověděli by vám ani naši ministři. Dokud se nedohodnou, neodpovědí. Jo? Takže jenom na stole to momentálně není. Možná, že jo? Ale co z toho stolu zejde, bude věcí vlády. A poté to samozřejmě se dozvíte vy jako média a stejně veřejnost. Ještě se hlásil pan Kopec. Děkuji. Tak pokud nevidím už žádné další dotazy, děkuji vám za dnešní čas a přeji vám hezký den. Na shledanou. Na shledanou. Děkujeme. Na shledanou.